Kde bolo, tam bolo, bola raz jedna cesta. Na tej ceste ležal stĺp a ten stĺp bol z polovice rozrezaný. Veď kto by sa odvážil 14-metrový stĺp odviesť, nie to ešte stýčiť. Ale na Orave sa našiel odvážny muž menom pán inžinier Štefan Dendis, ktorý vypočítal, ako by to išlo stýčiť za pomoci lanového nabíjaka s dostatočným koeficientom bezpečnosti. Absolútne súhlasím s výpočtami tohto pána, no mne môj duch nedovolil spať a ja som rozmýšľal, počítal, kreslil a vymýšľal, ako to urobiť. Nie, nemýlte sa. Toto není záchodová sedánka ani hajzlové prkínko. Toto je 16 mm hrubá oceľ a 20 mm hrubá oska, ktorá bude sklápať tento stĺp. Tento stĺp po mnohé roky plnil svoj účel, pre ktorý bol zhotovený. Aj keď vo svojom priereze mal takýto otvor. O čo skôr teraz, keď som zavaril jeho telo a na jeho stupadlá navaril pásovinu, poniesie ťarchu mojich snov až hore do výšky. Počas prípravných prác som si čím ďalej tým viac začal uvedomovať, máš veľa, keď vieš ako. Máš všetko, keď máš s kým. A tak som sa postavil vysoko a podíval na to, čo nás čaká. A povedal som si, zdvihneme to jak zápaľku. Nebude to pre nás ťažké, položíme to na ten základ. A keby? Bude nás jak mravcov a už len silou svojej vôle to vstýčime hore. Skutočnosť však bola taká, že moje stádečko sa mi rozprchlo. Ostala nás len hrstka. A aj tí len kúkali do blba, aby nám technika podala pomocnú ruku. Bude vládať tento zázrak z Poľska s nosnosťou 8 tón zdvihnúť stĺp v bodovom statickom zaťažení 3,5 tony. Malo by to ísť. Veď predsa stál 46 €. Za to mi predsa Poláci nepredajú voľakú haraburdu. Možno práve preto som sa narodil. A možno práve preto som prišiel na tento svet, aby som otestoval tento zdvihák. Ale čo ak mi to nebude stačiť? Čo ak mi to nebude dosť? Kdo miluje peníze, nemá jich nikdy dost. Kdo zbožňuje bohatství, stále po něm baží. I to je marnost, protože kde se množí, mění, tam přibývá i těch, kdo z něj těží. A co z toho má vlastník? Snad jenom pastvu pro oči, když se na to musí dívat. Kdo tvrdě pracuje, má sladký spánek, i kdyby stěží hledal obživu. Kdo myslí jenom na bohatství, nakonec kvůli němu ani nespí. Spatřil jsem pod sluncem velikou špatnost. Jak přehnaná touha po zisku přivede boháče do neštěstí. Všechno vsadí na nejistou vidinu a pak o to přijde. Nic po něm nezůstane, nejbližší zdědí jenom spoušť. Další špatnost je tahle. Člověk schází ze světa stejně, jako na něj přišel. Rodí se nahý s prázdnýma rukama a právě tak zmírá. Ze svého bohatství si nebere zhola nic. K čemu byla tedy všechna jeho sná? K čemu bylo chytání větru? K čemu všechna ta dřina, odříkání, starosti a hoře? K čemu se stále za něčím hnal? I to je důvod, proč si má člověk života užít. Dobré jídlo a pití si má vychutnat. Má se radovat z toho, čeho dosáhl. V krátkých dnech svého bytí, v čase, který mu vyměřil Bůh. Protože v tom je jeho podíl. Majetek a bohatství jsou dary od Boha a schopnost rozumně s nimi zacházet je taky dar Boží. Kdo ho má, netráví svoje dny v trápení, protože Bůh mu dává stále nové důvody k radosti.
Viděl jsem pod sluncem špatnost. A je zarážející, že někdo má na co si vzpomene, jen mu chybí schopnost užít si to. Z jeho bohatství se těší jiní. I to je marnost a smutná věc. Kdyby měl někdo 100 dětí, kdyby se mu dařilo a dlouho žil, pokud v jeho životě není radost, pak říkám, že je na tom hůř než ten, kdo se vůbec nenarodil. Jestli neví, co je radost a co je naplnění, může žít 2x1000 let a po vší námaze odejde na stejné místo jako ten, kdo nespatřil slunce a nedostal ani jméno. I když je všechno snažení člověka pro jeho blahobyt, stejně se ho nikdy nenasytí. Jakou výhodu má pak mudrc před bláznem? Na co je poznání života tomu, kdo je chudý? Je touha po věcech lepší než jejich dosažení? I to je přece marnost a snaha chytit vítr. Co se děje, bylo dávno určeno. Před věky bylo jasné, že člověk nemůže zvítězit nad tím, co je silnější než on. Kde je příliv slov, tam je mnoho marnosti. A k čemu člověku vlastně jsou? Kdo mu řekne, co má dělat ve dnech pomíjivého života? Kdo mu oznámí, co se má pod sluncem teprve stát?